Tak už si to můžeš otevřít. Co to je? Ježiši. Maminko. To je moje. Ježiš. To je to. Co jsi to dostal? Co? To je brďo. No ty brďo. To je moje. A co tohle? To je pitíček. A co to je taky tvoje? A co tvoje? Co tohle? Ježiš. To bude asi pro Matýska. Co to je? Mamko, co to je? Kufr A co se, a pošta jsou plastelínou. ty jaký jsou naše nebo pro No, koho? si jo, tak si je rozdělej. Já se podívám do velkýho. Já taky. To je malinké kačko. Tak, Moja dráha. Co to je? Hele, maminko, koukej. Ty jo. Hele, mamo. No vidím, vidím. Hele. No teda. A jak se říká? Děkuju. Kači, jak se říká? Děkuju. Hele, mami. Hele, mami. No já to vidím. Vy jste museli být strašně hodní. Jo, byli jste. Tak ještě teti a babičce zamávejte. Jak? No. Tak? A volejte děkujeme. Děkujeme.